Hezký den, dámy a pánové, dnes je úterý 14. dubna a od mikrofonu vás za společnost Xtrade Broker zdraví Jaroslav Brichta. Tak jak už napovídá první stránka, kterou máte před sebou, dnes se chci bavit hlavně o OPECu a o tom jejich prapodivném rozhodnutí z pondělka, přičemž zároveň pak mrkneme trošku na trhy, tam se to zase až tak moc nezměnilo a pak se mrkneme na vaše dotazy. Ale určitě začneme s OPECem, protože to, co tam upekli, to je docela zajímavé. V pondělí jsme se po těch dlouhých jednání víkendových dočkali finálního rozhodnutí, podle kterého by měl OPEC snížit produkci o 9,7 milionů barelů. Tohle byl ten hlavní headline, který se objevil v podstatě ve všech médiích, kde se dokonce říkalo, že je 10 milionů barelů. Každopádně ono to s tím snižováním produkce není úplně tak jednoduché. Pojďme se nejdříve podívat na to, co teda oficiálně slibujou. Ten příslib je od 1. května. Produkce bude snížena o 9,7 milionů barelů. To znamená, máme polovinu dubna. A v podstatě to znamená, že ještě 2 týdny budou pumpovat naplno. Plus po tom, co od toho 1. května sníží produkci, tak to snížení bude trvat pouze 2 měsíce a ta perioda vlastně skončí 30. června. A od 1. července potom na 6 měsíců budou vlastně tu produkci mít sníženou o 7,7 milionů barelů. To bude tedy do prosince 2020. No a od roku 2021 nového ta produkce bude snížena o 5,8 milionů barelů a to bude na 16 měsíců až do ledna 2000, a ne, až do dubna 2022. Jo? Takže tohle je ten deal, který oni uzavřeli. Ale je tady taková větička, která nám říká, že ten základ, ze kterého se vypočítává to snížení produkce, tak to je produkce z roku z října vlastně 2018. Jo? No, tak dobře, no, tak se pojďme podívat na produkci z října 2018. Tak. Takže tohle je graf, který zachycuje produkci OPECu, produkce Ruska a kombinovou produkci OPECu a Ruska. A co čert nechtěl, zrovna v tom říjnu 2018 ta produkce byla mnohem, mnohem vyšší, než kde je dnes. Jo, takže oni v podstatě říkají, že budou zvyšovat z těch úrovní, kde ta produkce OPECu a Ruska byla nějakých 44 milionů barelů. Řekněme, ať to zaokrouhlíme teda, řekněme, že sníží o 10 milionů, to znamená v reálu ta produkce klesne na nějakých 34 milionů barelů. Jo. Dnes, respektive v březnu, produkce byla na nějakých 39 milionech barelů. Od dubna, potom, co se rozpadly ty březnové jednání OPECu s Ruskem, tak od dubna pravděpodobně po tom navýšení saldů, možná i trochu něco Rusů a dalších, tak ta produkce dubnová mohla být někde o nějaké 2,5 až 3 miliony barelů vyšší. Takže řekněme, že teď ta produkce je, protože ještě nemáme čísla za duben, řekněme, že teď ta produkce je někde na 42 milionech barelů. Takže ve finále jsme teď někde tady. Skutečnost je ale taková, že tohleto byla produkce, která zajišťovala jakési vybalancování světové ekonomiky, to znamená respektive té světové nabídky versus poptávky. Světová ekonomika, ta poptávka podobuje nějakých 100 milionů barelů. Takže tady tato produkce je něco, co vybalancuje těch 100 milionů barelů. No a teďka ta produkce reálně klesne na těch 34, to znamená o nějakých 5 milionů barelů. Takže ve finále OPEC snižuje produkci o 5 milionů barelů v porovnání s tím, co je produkce, která jaksi zaručuje rovnováhu mezi nabídkou a poptávkou. Takže 9,7 milionů barelů je číslo, o kterém všichni mluví, kterým se všichni chlubí. Ve finále se bavíme o nějakých 5 milionech barelů. To je úžasná finta a je to typický, typický OPEC. Jo. Tady tohleto kouzlení s čísly. Já bych se i vsadil, že ta produkce nakonec nebude 33 milionů barelů, kolik to má být,
34 milionů barelů, ale že ve finále bude třeba 35, 35,5, protože oni se navzájem ještě budou podvádět, ty jednotlivé země, a budou, jak je jejich dobrým zvykem, a budou těžit vždycky trošku víc, než jsou ty jejich limity. Jo, ale dejme tomu, věřme jim, dejme tomu, že to bude těch 30, 34, to znamená, že tu produkci sníží o milion barelů. To je, jak říkám, úžasná finta, jo, je to něco, jak kdybych, já nevím, kdybych já byl politik prostě a kandidoval do parlamentu s tím, že důchodcům snížím důchody, zvýším důchody o 50%, oni mě zvolili, a já bych ty důchody snížil a řekl bych jim, že jsem jim je zvýšil oproti 90. letům. Prostě dejme si úplně jinou základnu, vycházíme z něčeho úplně, co nesouvisí se současností a chlubme se tím, že jsme zvyšovali proti této základně. Jo. Můžete zblbnout média a tak dále, můžete dát tyhle ty čísla politikům, aby se tím mohli chlubit, vy Trump, ale ve finále ten trh nezblbnete. Jo. Ve finále, kdy se opravdu bavíme o nějakých reálných číslech, tak nenáhodou prostě ta ropa tak jako výrazně nereagovala během vlastně těch jednání a v reakci na to rozhodnutí OPECu, když se podíváme na tu reakci na ropě, tak tady máme. No, v podstatě beze změny. Jo. Beze změny dokonce nám lehce vyklesala, proti tomu minulému týdnu jsme na nějakých 32 milionech barelů. Celosvětově, když se budeme bavit jenom o oficiálních odhadech mezinárodní, ne, to je což je Mezinárodní agentura pro energetiku a tak dále, tak ta počítá s tím, že tady máme celosvětovou poptávku nebo spotřebu ropy, to je teda, jak jsem říkal, kolem nějakých 100 milionů barelů. A já počítá s tím, že bychom měli být v dubnu, teda v březnu, že ta produkce, ta poptávka měla klesnout na 83 milionů barelů, v dubnu na nějakých 87 a v květnu nějakých 93, takže to stále ještě nestačí na pokrytí té, tady to znamená stále ještě přebytek ropy na trhu. A potom až někdy v červnu možná bude schopen OPEC vybalancovat tu nabídku. Takže zásoby ropy na trhu, pokud ta čísla budou taková, což oni může být horší, můžou být lepší, ale spíš by si ty, protože budou horší, ta realita bude horší, tak ty zásoby stále porostou. Samozřejmě neporostou tak rychle, jak by rostly, kdyby OPEC vůbec nic neudělal, ale porostou. No a teď je otázka, jak dlouho bude trvat, než se opravdu ta světová spotřeba dostane zpátky na těch 100 milionů barelů. Samozřejmě jednotlivé ekonomiky můžou otevírat, jednotlivé země můžou otevírat ty své ekonomiky, ten propad poptávky podobně nemusí být tak velký, jako opravdu byl v tom březnu a v dubnu, ale realita je taková, že spousta lidí prostě může zůstat doma, že ta ekonomika nebude naplno otevřená, že řada lidí bude pracovat z domu, že prostě ta poptávka, že budou méně cestovat a tak dále, protože budou uzavřené hranice a tak dále a tak dále. A že reálně ta poptávka skutečně může být výrazně nižší, než jaká dlouhodobě byla těch 100 milionů a že může být nižší skutečně dlouhé, dlouhé měsíce. No a pak bude zajímavé sledovat opravdu, jak moc se budou ty globální zásoby ropy plnit a zda opravdu to snížení, které teď OPEC nabídl, je dostatečné. Oni si rozhodně koupili čas, o tom netřeba diskutovat, ale ten problém zatím není vyřešen. Jo, může být vyřešen, může to stačit, ale nemusí. A to všechno uvidíme až v těch nadcházejících měsících podle toho, jaká ve skutečnosti ta poptávka po ropě bude. Takže tolik jenom takový komentář lehký k tomu finálnímu rozhodnutí. Je to opravdu takové zvláštní aritmetika, ale jak říkám, typický OPEC, prostě tohle je jasná ukázka toho, jak on jako často s těmi čísly kouzlí. Jinak k tomu samotnému rozhodnutí, určitě jste asi zachytili, že OPEC teda sliboval těch 10 milionů, plus nějakých 5 milionů měly dodat země, které nejsou členy toho OPECu plus. No, v pátek proběhly rozhovory a přes víkend rozhovory mezi OPECem a G20. A z toho ve finále vyplynulo, že by údajně země jako je Kanada, Brazílie a Spojené státy mohly snížit produkci o 3,7 milionů barelů, ale
to snížení produkce nebude jednorázové, tak jak to dělá OPEC a Rusko, ale má být závislé na tom, na té nerovnováze, která na trhu s ropou bude, a má být v podstatě tržně motivováno. Spousta firm, která není schopna těžit na 37 dolarech nebo 30 dolarech, tak bude muset uzavírat svoji produkci a tím pádem těch 3,7 milionů barelů má přijít někdy v budoucnu. Není to něco, co začne hned, ale bude to přicházet údajně během těch nadcházejících měsíců, jak prostě ta produkce bude neekonomická, plus dalších 1,3 milionů barelů by měly přidat ty ostatní země. To znamená, OPEC čeká, že i ty nečlenské země, že ta produkce klesne o nějaký 5 milionů barelů. Uvidíme. Uvidíme, tohle takový jako příslib do vzduchu. Pravděpodobně opravdu ta produkce asi bude klesat, pokud ropa zůstane na takto nízkých úrovních, ale jestli to bude 5 milionů nebo ne, to v podstatě nikdo neví momentálně. Jo. To je takové, jako, to je takové hození čísla někam do vzduchu. Uvidíme, jak to ve finále bude vypadat, ale tohle samozřejmě může být taky ta síla nebo ten proces, který bude trošku vybalancovávat tu nerovnováhu, která na tom ropném trhu bude. Otázkou ale je, kde bude cena ropy tou dobou. Samozřejmě, kdyby se OPEC na ničem nedohodl, kdyby Saudové pokračovali v tom pumpování, tak jak prostě ropy na trh, tak jak momentálně dělali, tak ta ropa skolabuje a velmi rychle budeme svědky rychlého snižování produkce, které bude tržně motivováno. To se neděje, takže ve finále spousta těch firm získává docela dost času na to, aby dokázala přežít, protože pokud by se opravdu ta světová poptávka začala vracet, tak ty americké firmy, další firmy tu produkci nebudou muset snižovat tak agresivně, budou potom schopni naskočit do toho trhu a ten OPEC v podstatě nedosáhne, nebo Saudové nedosáhnou toho, čeho chtěli dosáhnout, a to zlikvidovat především ty americké těžaře. Ale Amerika má páky na Saudskou Arábii, určitě Trump ty páky během těch rozhovorů ze Saudy využil a prostě dali jasně najevo, že tuhle tu hru s ním nehrajou, nebo nad těmi prostě tu ochrannou ruku, kterou nad Saudy Spojené státy mají, takže by nemuseli mít. No, je to celé jako velmi komplexní záležitost, a takže těžko cokoliv predikovat na základě toho rozhodnutí. Mnohem jednodušší by ta predikce byla, kdyby žádné rozhodnutí nenastalo. Tam by skutečně rozhodl totální kolaps ropy. Teď jsme na nějakých 32 dolarech na Brentu. Co bude dál? Všechno bude záviset na tom, jak se podaří tu ekonomiku otevřít a já hlavně, jak se podaří vrátit tu poptávku na těch, a jestli se to podaří vrátit na těch 100 milionů nebo ne. Jinak Saudové pořád hrají takové svoje hry. Tady mám poznámku, že v pondělí sice uvedli teda, že ta produkce se snižuje, ale zároveň ceny pro Asii, ceny ropy pro Asii nechávají i nadále výrazně snížené oproti spotovým cenám. Ceny pro Spojené státy zvýšily, tam si to nedovolili, ty slevy si nějaké nedovolili, protože oni by takhle likvidovali americké těžaře, což tam nechce po nich. Ale stále ta konkurence třeba na těch asijských trzích, tak Saudové se snaží jaksi vytlačovat ty ostatní hráče, Rusko a tak dále. Takže tady se ta hra hraje, ale ve vztahu ke Spojeným státům, tam se to dává tržně, aby americkí těžaři měli dost drahou ropu, aby Amerika nedovážela nebo firmy nedovážely ropu ze zahraničí. Takže to je jen taková poznámka pod čarou. Takže tolik OPECu, tolik k ropě. Uvidíme, co bude dál. Stále je to zajímavé, ale bohužel to není tak zajímavé, jako to bylo předtím, když to vypadalo, že prostě opravdu Saudové zaplaví tu ten trh včera s tou ropou. Jinak, co se týče dění na trzích, když se podíváme na tu včerejší situaci, tak včera akcie nám vyklesaly v Americe o nějaké 1%, 1,3%. Vidíme, že Nasdaq rostl hlavně díky Amazonu. A Evropa nám rostla, ne, Evropa byla vlastně zavřená, takže Evropa nic včera. A když se podíváme dnes ráno na futures, tak ty ztráty, které včera Amerika měla, tak dnes ráno to futures vlastně kompletně kompenzují. Takže zatím ty trhy jsou relativně v pohodě, což, když se podíváme třeba na to S&P 500, tak pokračujeme v té postupné korekci, což určitě souvisí s těmi čísly týkajícími se koronaviru, protože ta čísla se začínají trochu zlepšovat. Hlavně ve Spojených státech už jsme byli svědky opravdu nějakých ještě za těch posledních pár dnů, když jsme se spolu nebavili, tak nějaké zlepšování. Vidíte, že ty počty nových případů v Americe začaly klesat a
Stejné platilo také pro počty obětí, kde teda nejdřív jako hodně vystoupili těm 2 000 a teď v těch posledních třeba 2 dnech ta čísla jsou lepší. My tam pravděpodobně ještě asi třeba můžeme jít pak na těm 2 000, protože jak už jsme se bavili dříve, ty počty mrtvých jsou přece jenom indikátor v vozovkách, který je trošku zpožděný, ale pokud začnou klesat ty počty nových případů, tak samozřejmě je to něco, co nám říká, že i ty počty mrtvých by měly do budoucna s nějakým zpožděním prostě začít klesat, stejně tak, jak to bylo třeba ve Španělsku nebo v Itálii, kde ta čísla jsou rovněž lepší. Tady máme počty nových případů, vidíme, že včera ve Španělsku nejnižší výsledek od zhruba poloviny března, ta křivka se jednoznačně začíná dostávat pod kontrolu a stejně taky ty počty mrtvých jsou nižší, takže dobré zprávy z těch nejvíce zasažených ekonomik. Itálie, v podstatě podobná situace. Tady máme ty počty nových nakažených, počty mrtvých. Takže to samozřejmě zvyšuje diskuze nad tím případným otevíráním ekonomik v Evropě, ne ani tak, jak ve Spojených státech. V Evropě se třeba ty karanténní opatření prodlužují. Naposledy včera Macron oznámil, že Francie to prodlouží až do 11. května. Teď se očekává, že Británie oznámí taky prodloužení těch opatření. Ale třeba Spojené státy, tam se opravdu začíná mluvit o tom, a Trump to několikrát už zmiňoval, že ta ekonomika by se měla relativně brzy začít postupně otevírat, takže uvidíme, jaké komentáře v tomto ohledu budou ze Spojených států zaznívat, a to bude rozhodně věc, která by měla na ty trhy jakýmsi způsobem vracet nějakou tu dobrou náladu, obzvláště pak v kombinaci s těmi masivními opatřeními, které dělají centrální banky. A to je samozřejmě věc, která ty akciové trhy tak nějak postupně krůček po krůčku tlačí směrem vzhůru. Uvidíme, jaké budou ty finální ekonomické dopady. Uvidíme, jak bude ta křivka reagovat na to postupné otevírání ekonomiky, jestli pak nebude třeba zase tu ekonomiku více uzavírat, nebo jestli se pak neukáže, že to otevírání bude mnohem pomalejší, než třeba se očekává, co by potom mohlo ty akci dostat znovu pod tlak. Ale to je spousta neznámých, které prostě nejsme schopni teď nějak vyhodnotit, a proto nemůžeme jednoznačně říct, že ten růst na těch akcích prostě bude nadále pokračovat. Protože minimálně ty centrální banky k tomu podhoubí dost intenzivně vytvářejí. Takže všechno je to v mlze. Hold, budeme chytřejší až s nějakým zpožděním, a to už zase tady budou úplně někde jinde, takže taky jednoduché to prostě není. Jinak signál, který naznačuje, že ta situace se sklidňuje, tak ten včera vyslala i New Yorkská pobočka americké centrální banky, která uvedla, že začne omezovat objemy a frekvenci těch svých repo operací, které výrazně navýšil vlastně Fed během března. Takže i ze strany americké centrální banky jakýsi signál, že ta situace na tom mezibankovním trhu a vůbec ta situace s tou likviditou se začíná jakýmsi způsobem normalizovat a že ta podpůrná opatření už nejsou tak nezbytná. Ale to je vlastně další z těch signálů, které vychází ze všech těch dalších trhů. Když se podíváme třeba na VIX, taky uvidíme, jak je si sklidnění, i když tady to pořád zůstává na těch 41 bodech. Ale i ten třeba dluhopisový trh a tak dále, tam vidíme, že prostě ty rizikové přirážky postupně klesají. Tak, tolik teda asi k tomu dění na trzích. Teď jenom v rychlosti mrkněme se na Forex, jestli tam nejsou nějaké zajímavé pohyby. Euro dolar stabilní, libra nám trochu roste na páru s americkým dolarem, Japonec, ten nám pokračuje v určitém poslabování na páru s dolarem. Co tam máme dál? Kanaďan silnější, Australan docela pěkně roste i s Novozelanďanem, takže tady ten risk on efekt se nejvíce zdá se projevuje právě na těchto dvou měnách. Austrálan, Novozelanďan. A ty další měny, ty majors, jsou tak nějak jako zatím váhají s nějakým dalším pohybem. Drahé kovy. Myslím, a zlato už je na 1720 dolarech, bylo teda včera, a v podstatě se dostává zpátky na ty úrovně, kde bylo předtím, než to všechno vypuklo. Zlato vypadá dobře, drahé kovy vypadají dobře. Stříbro teda o trochu méně než zlato, ale taky se drží nahoru, ale opravdu se ukazuje, že to, co nastalo, ta krize v podstatě s pandemií a tak dále, která spustila tu obrovskou reakci centrálních bank a snížení úrokových sazeb, je něco, co je pro zlato dobré. A
tohle to se ukazuje jako docela pěkná příležitost, která se vyskytla na zlatě v důsledku toho chaosu, který v březnu panoval, který semlel i Drahekovi, ale v podstatě ten chaos fundamentálně byl něco, co pro Drahekovi bylo pozitivní. Já se trošku jsem se včera opravdu nad tím jako zamýšlel, říkal jsem si, že jsem byl trošku, že jsem tady zaspal prostě, jo. Já jsem měl jako pozici tady otevřít na tom zlatě už v té polovině toho března, protože tam to dávalo prostě smysl. Fundamentálně, co se dělo, bylo dobré pro zlato, ale zlato ztrácelo. Díky tomu, jak ty trhy byly totálně pod tlakem a jak prostě margin cally a tak dále, prostě ztrácelo všechno. Až včera jsem poprvé po velmi, velmi dlouhé době dal nějaké pozice na long zlato, ale prostě uteklo mi to, no. Uteklo mi to, ta pozice je menší, než jakou jsem původně jakou bych původně chtěl dát, s tím, že prostě pokud se nám vrátí to zlato trošku níž, tak budu přidávat, ale prostě tohle mi uteklo a je to způsobeno tím, že já jsem se soustředil maximálně v tom březnu na akcie, na navyšování těch pozic, které už jsem třeba měl a na to jsem úplně zapomněl. Takže nevadí, uvidíme, jestli už se nepodíváme tak nízko, třeba na těch 1600, 15 a něco, tak nedá se nic dělat. V tom trhu aspoň budu a pokud se tam vrátíme, tak nějaké ty pozice navýším. Já jsem nekupoval přímo zlato, ale kupoval jsem společnost, která se zabývá zlatými royalties. V podstatě je to společnost, která, jestli znáte, Franco Nevada, která v podstatě půjčuje peníze zlatým dolům a potom má nějaký kat na jejich tržbách nebo prostě prodává potom zlato, které oni prodají za nakoupí za to třeba za $300, potom prodávají na trhu. Takže je to společnost, která není úplně těžařem, což já nemám pro těžaře moc rád, ale je to něco, kde máte nějakou leverage, prostě pokud ta cena zlata bude víc nahoru. Ale možná přikoupíme ještě nějaké ETF, pokud bychom se podívali na tom zlatě trošku níž. Jo. Ale potřebuji ještě vyklesat do nějaké aspoň $100 ještě. Tak uvidíme, no, uvidíme. Myslím si, že ten fundament na zlatě je docela dobrý. Samozřejmě můžeme ještě trošku vyklesat, ale dlouhodobě si myslím, že to není úplně špatné, ty podmínky, které na tom zlatě momentálně máme. No, pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak. Názor na ruský Gazprom. Prosím vás, spousta lidí se mě ptá na firmy, které já úplně nesleduju, takže občas nezlobte se, když třeba neodpovím na všechny ty vaše otázky o všechny firmy, protože když tu firmu nesleduju a úplně mě nezajímá, tak jako nemá smysl nějakým způsobem se jí zabývat. Gazprom, a to mrknout můžem, protože to není úplně nezajímavá, a že bych ji sledoval, ale není úplně nezajímavá společnost. Ježí, to jsou čísla. No samozřejmě to je v rublech, takže dejme tam dolary. To je to trošku zkreslí, ale to nevadí. Tak, tržby. Dejme tam roční. Roční tržby nějakých 122 miliard dolarů. Čistý zisk nějakých 23 miliard. To je samozřejmě fajn. Dluh nějakých 60 miliard, minus 30 miliard cash, takže čistý dluh nějakých 30 miliard, je v pohodě úplně s tím dluhem. A problém je samozřejmě tady. Jo? Problém je v tom free cash flow. Oni sice mají tržby 11, 23 miliard, ale v podstatě negenerují žádné nebo čisté cash flow, protože oni dost intenzivně investují. Což je sice fajn, ale je otázka, jestli ty investice se vyplatí v situaci, kdy třeba to nevypadá na nějaký úplný růst poptávky světové po ropě. Samozřejmě je to investice do budoucna, a potom, jakmile přestanou investovat, tak to cashflow bude lepší, ale tady vidíme, že podle těch odhadů a plánů, tak oni chystají se ještě investovat docela i do roce 2020. Pro mě, já teda se snažím ruským firmám totálně vyhýbat, takže pro mě to není úplně jako zajímavé, ale ta firma vypadá samozřejmě zdravě. No, mají docela solidní tržby, solidní zisk. Pokud by neinvestovali tolik, měli by solidní cashflow a hlavně ona firma není drahá. Jo, vemte si, že pokud by úplně vynechali investice, jenom třeba na nějakou obnovu,
tak by za nějaké 4 roky v podstatě vydělali tolik, jaká je celá tržní kapitalizace té společnosti. Takže ta firma není drahá, je docela levná. Je levná z nějakého důvodu samozřejmě, protože ropa na tom není úplně dobře, hlavně je to ruská firma, takže tam musíte trošku diskontovat kde se ta firma nachází a že je státní a že se prostě nechová úplně tržně a že si s ní tak jako Putin může dělat, co chce. Je zdravá, je levná, pravděpodobně bude vydělávat. Já osobně stejně o ní nemám zájem, protože je prostě ruská společnost. Dá se tomu, tohle už na mě moc velký, jako velké riziko. A tohle je filtr, přes který už prostě, já mám několik filtrů a tohle je jeden z nich, přes který se ta investice nedostane. Názor na Brookfield Property Partners a Lenovo. Tak Lenovo to je jedna z těch firm, která mě nezajímá a kterou nesleduju, takže tady to vynechám. Co se týče Brookfield, už jsem na to myslím někdo ptal minulý týden. To je firma, která se zabývá asset managementem. Tohle Brookfield Property Partners, to je jedna z odnoží matky vlastně, která takovým deštníkem nad všemi těmi dceřinými společnostmi. Já nevím, mě vždycky Brookfield přišel strašně komplikovaný. Já mu nerozumím těm aktivům, nevím, oni mají stovky aktiv všude možně. A tohle je teda čistě jako realitní trh. Asi je to levný. Asi je to levné díky tomu, v jaké situaci se ten trh momentálně nachází. Jo, ale to je firma, která hodně operuje s dluhem. Má tržní kapitalizaci 8 miliard. Dluh nějakých 57 miliard. Zisk téměř žádný. Cashflow téměř žádné. Nevím, no. Není to úplně něco, čem bych já prahnul. Oni to asi ví, jak to manažovat ty peníze. Jo, to je firma, která je hodně napákovaná. A nevím, říkám, příliš komplexní na mě. Není to něco, o čem bych úplně do čeho úplně bych chtěl pronikat. A pro mě osobně to úplně není. Ale věřím tomu, že pokud se ta situace na trzích stabilizuje, tak ta firma hodně vyroste. Jo, ale takových společností je hodně, jo, které prostě pokud se ta situace stabilizuje, tak budou úplně jinde, než jsou teď. Takže spousta společností samozřejmě bude těžit z toho, pokud nastane nějaká normalizace, nejenom Brookfield. Já říkám, já nerozumím jim, je to na mě moc komplikované. Zachytil jste nějaké zprávy o tom, že se dějí nějaké zásadní změny v řízení Fedu, Trump převzal kontrolu? Ne, vůbec, určitě nic takového, Petře. Fed je nezávislý, ale Fed dělá to, co dělat hold musí, aby zabránilo nějakému kolapsu. Děkuji za pochvalu. Chtěl bych se zeptat, jakou formu investování do nefyzického stříbra by jsme mohli využít, pokud věříme v růst ceny stříbra. Tak určitě nefyzicky můžete u nás. XTBčko, tady to máte na páku samozřejmě, když dáte silver. Případně můžete zkusit nějaké silver ETF-ko. Tady máme ETF-ko na silver. Tam asi taky nějaká páka bude, přiznám si, nevím, jestli tam nějaká páka je. Nebo můžete zkusit nějaké těžaře. Ale těžaři jsou trošku problematičtí, ale pokud by cena rostla, tak těžaři jako takový asi porostou víc, no určitě porostou víc. Takže těžaři jsou docela v pohodě v momentě, kdy opravdu ta cena začne růst, v momentě, kdy to koupíte a to stříbro opravdu poroste. Tam potom ty zisky budou násobně vyšší než na tom samotném stříbru, ale jsou taky mnohem rizikovější, takže na to bacha. Jak mě asi nic jiného nenapadá. Těžaři, ETFka, případně nějaké deriváty, jako je tady sjevíčko na stříbro, jako máme my, jsou asi nejběžnější nástroje. Tak, jo, tohle jsme měli. Zdravím, můžete se mi podívat na společnost Broadcom. A Petře, bohužel, úplně, jo,
mohl bych se podívat, viděl bych nějaké data, ale prostě já k tomu nemám moc co říct. Jo, a nechci úplně v úzovkách analyzovat něco, o čem jako vůbec nic nevím. Chcem se zeptat, jak nejlepší investovat do Bitcoinu. Já jich mám nakoupené přes Revolut. Je to podle vás bezpečné přes Revolut? Já vůbec nevím, co Revolut je, Štefane, takže moc neporadím. Krypto můžete nakupovat zase stejně jako v případě toho stříbra, buď přes nás, jako CFDčko. Pokud to chcete mít fyzicky, tak no, v uvozovkách fyzicky, tak budete hodně muset na nějakou Bitcoinovou burzu. Kdybych měl nějakou doporučit za sebe, tak by to byl asi Bitstamp. A tam mi přijdou jako nejvěrohodnější a nejlepší. Ale těch burz je samozřejmě spousta. Revolut neznám vůbec. A jinak ale pokud budete nakupovat bitcoiny nebo jakékoliv další kryptoměny, prosím vás, nenechávejte na té burze. Vždycky je stáhněte k sobě do peněženky. Jo? Když vám burza zkrachuje, přijde z toho peníze. A že už takových pár bylo. Myslíte si, že je důsledkem všech těch záchranných programů a nalívání peněz nastane hyperinflace? Případně vidíte nějaký scénář, ve kterém bychom se hyperinflaci vyhnuli? Takhle, Jakube, hyperinflace ne, ale hyperinflace už se to na to ptalo více lidí. Ta by nastala v momentě, kdyby opravdu v centrální bance a v těch vládách byli lidi, kteří jsou totálně na hlavu. To se zatím neděje. Prostě hyperinflace vyvoláte pouze v momentě, kdy opravdu chcete. Prostě, když začnete masivně, masivně tisknout, ale hlavně peníze začnete utrácet. Jo? To, co Fed dělá, tam to utrácení zase tak až velké není. Oni pouze nakupují ty finanční aktiva a stahují je z trhu. Takže podporují jejich cenu, ale to není jako hyperinflace. Ale to je jedno. Inflace teoreticky nastat může. Já nad tím teď poslední dobou dost přemýšlím. Ta inflace může přijít, řekl bych, neúplně tak jako čisto spotřebitelských cen, když ve finále se projeví i tam, ale teoreticky ve Spojených státech by mohla přijít skrze nějaké výrazné oslabení amerického dolaru, a kterému by mohlo dojít z toho důvodu, v tom případě, pokud by zahraniční vlastníci amerických aktiv začali tato aktiva prodávat. A v tomto směru se ta čistá zahraniční pozice Spojených států docela dost zhoršila proti finanční krizi. Vemte si, že když byla finanční krize, tak ta čistá zahraniční pozice Spojených států byla nějaký, řekněme, myslím, že minus 2 biliony dolarů. To znamená, Amerika vlastnila o 2 biliony dolarů zahraničních aktiv méně, než zahraničí vlastnilo americký aktiv. Teď ta čistá zahraniční pozice je nějakých 12 bilionů dolarů. To je nějaká polovina amerického HDP. V tom roce 2007, 8, 9, to bylo nějakých 10% amerického HDP. Jo? Takže tady opravdu ten poměr docela dost výrazně narostl. No a teď se ukazuje, a pokud by se stalo, že prostě to zahraničí by začalo ta americká aktiva prodávat, tak samozřejmě by to vyvolalo velký tlak na americký dolar. Ono už se to vlastně dělo teďka v březnu, kdy Fed byl nucen zavést všechny ty swapové linky a dokonce zavedl i mezinárodní repa. To znamená, on v podstatě přijímal treasuries od zahraničních vlastníků treasuries a proti těmto treasuries půjčoval dolary. Jo? Protože kdyby to neudělala, tak ti zahraniční vlastníci by ty treasuries museli prodávat, protože jim docela vypadly příjmy z dolarů, díky tomu, jak se zastavila světová ekonomika, vypadly jim příjmy z ropy a tak dále, dolarové příjmy. A oni díky tomu začali prodávat treasuries, Fed začal nakupovat prostě, a tady byl problém a už se to dělo, že ty zahraniční vlastníci začali ty americké aktiva prodávat. A samozřejmě, pokud by do budoucna z nějakého dalšího důvodu je dál prodávali, tak to pro dolar může být docela problematické. Teď dolar paradoxně roste, protože těží z toho svého statutu bezpečného přístavu, těží z toho, že je to rezervy měna, ale ta výše dluhu ve Spojených státech, ta čistá zahraniční pozice Spojených států, prostě není, to se nevyvíjí dobře. Jo? A ve finále důsledkem tady tohle může být to, že dolar opravdu někdy v budoucnu začne slábnout a že to způsobí vyšší inflaci ve Spojených státech. Jako, může se to stát, jo? Ne, že ne, ale těžko říct kdy. To se nedá úplně odhadnout a já to nevím. Jo? Ale dovedu si představit, že v momentě, kdy se tohle všechno uklidní, takže začne dolar slábnout. Já začínám trošičku měnit svůj názor na dolar a byl jsem jako neutrální a začínám být trošku bearish v nějakém dlouhodobějším horizontu. Ale
těžko se to časuje, těžko říct prostě, kdy k tomu dojde, ale ty síly, které působí momentálně na trhu, tak jsou spíš jako hodně proti dolaru, bych řekl. Jo. Z dlouhodobého hlediska. Krátkodobě samozřejmě to dolaru pomáhá. Takže spíš bych jako hyperinflace určitě ne, ale nějaká vyšší inflace teoreticky v případě, že nastanou nějaké vhodné podmínky, tak ta se objevit může. Ale těžko říct, kdy to bude, prostě to se těžko odhaduje. Tereza se ptala, můj názor na vývoj realitního sektoru REIT, hypoteční, konkrétně třeba na společnosti NRZ, NIMT, to je New York Mortgage Trust, ty znám, ty jsem sledoval, ale to se mrknem. A jestli bych nakoupil za tyto ceny, nebo byste tento sektor nahlížel opatrně. No, celé ty rejty prostě jsou jako strašně, strašně zajímavý sektor. Já se mu snažím trošku vyhýbat, i když ho sleduju, a řeknu vám, proč se mu snažím vyhýbat. To jsou v podstatě v společnosti, které, když se podíváme třeba na ten New York Mortgage Trust, oni jsou strašně jednoduché. Jo. Oni to, co dělají, je to, že nakupují hypotéky, nakupují nějaké půjčky, které mají dlouhou splatnost. To znamená, jsou tam úroky vyšší, třeba 2%, 2,5, 3%. A ty nákupy financují repo operacema, které samozřejmě to jsou krátké peníze a které mají nižší úroky. A v podstatě vydělávají na tom úrokovém spreadu. A samozřejmě teď, v situaci, kdy Fed snížil sazby, tak jim to docela nahrává, protože ty půjčky, které oni vlastní, tak ty nesou pořád nějaké třeba 2-3%, ale oni teďka můžou pomocí těch repo operací refinancovat ty půjčky za nějaké v podstatě 0%, takže mají velmi vysoký úrokový spread, ale na druhou stranu teď ty půjčky, které oni mají v těch bilancích, tak samozřejmě pravděpodobně ztrácí hodnotu, protože přichází asi nějaká recese a tak dále a existují obavy nad tím, že ty dlužníci nebudou schopni splácet. Takže na jednu stranu oni jsou v zajímavém prostředí, kdy se jim zvyšuje ta úroková marže. Na druhou stranu jsou v situaci, kdy ty jejich aktiva, které vlastní, jsou v ohrožení, protože můžou ztratit docela dost na své ceně. No a to je problém, protože tyhle ty společnosti fungují extrémně jsou extrémně napákované. Jo. Pojďme se podívat schválně pro zajímavost na bilanci New York Mortgage Trust. Jo. Tak to je firma, která má strašně jednoduchou bilanci, v podstatě mají 20 miliard půjček, to máme tady, to jsou net loans, a tyhle 20, celkově aktiva mají 23 miliard, a tyhle 23 miliard financují 17 miliardama short term borrowings, to jsou ty repo operace, o kterých jsem mluvil, a zbytek mají nějaký vlastní kapitál, nějaké 2 miliardy dolarů, plus nějaké další vlastně pasiva ještě. Takže oni mají kapitál 2 miliardy a celkové pasiva 23 miliard. To znamená, že jsou napakováni 1 ku 10. Jo. 1 ku 10 napakování. Takže pokud by cena těch půjček klesla o 10%, které oni vlastní, tak jsou vymazaní kompletně. Ten kapitál akcionářů je totálně vymazaný a jaký další propad znamená, že jsou prostě, dá se říct, že jako v minusu, to znamená vlastně ohrožení jako krachu. Prostě, jo, krach. No, díky tomu samozřejmě ta cena těch rytů šla brutálně dolů. Z nějakých 6 jsme byli na 1. Já jsem se na to díval, když to bylo na těch 1,3. Říkal jsem si, jestli to neskusím, ale pak jsem se na to vykašlal. A ty jsme na nějakých 2. Samozřejmě, že pokud se ta situace začne stabilizovat a všechno ostatní bude v pohodě, tak ta cena půjde rychle nahoru, protože ty se prodávají určitě proti book value hodně nízko. Schválně. Tržní kapitalizace momentálně, book value je nějaký 2 miliardy dolarů, tržní kapitalizace 830 milionů. Takže oni se prodávají docela výraznou slevu proti svému book value, ale to je samozřejmě k tomu i dobrý důvod. Jo? Ten tak se bojí toho, že ty půjčky nebudou spláceny, což se pravděpodobně nestane, protože Fed to asi všechno zachrání. Jo? Že ono by to teoreticky mohla být docela zajímavá spekulace, ale na mě to je příliš risky, prostě nemám zájem, děkuju, ale sleduju to, sleduju ty rejty a prostě je to hodně jako zajímavá hra. A ono mi to možná vyjde, ale prostě já se tohle nechci účastnit. Mám jiné rizikovější pozice v jiných sektorech, které mě baví více než tady tohle, asi tady to řeknu, kde jsou taky třeba zisky jako násobně vyšší a taky násobně vyšší riziko. No uvidíme, no, uvidíme, jak to dopadne, jako snad jsem vám řekl, v čem spočívá ten, ten ta, ty rizika a ty příležitosti a
To je to zajímavé. Jo? Jsou i, řekněme, méně rizikové REITy, které nejsou čistě na hypotéky, ale jsou to třeba REITy, které, já nevím, provozují, nakupují třeba obchodní domy, jo? Nebo nějaké jiné sektory americké ekonomiky. Tam to napákování není tak velké, jako třeba teďka u toho New York Mortgage Trust, kde to je jako 1 ku 10, no, to je extrémní. A ty REITy taky byly pod tlakem, zejména ty realitní, které prostě doplácí na to, že samozřejmě realitní trh je v problémech, nájemci neplatí své nájmy, jo? Může to mít nějaký problém. No, ty REITy obecně byly docela pod tlakem. Oni se z toho pravděpodobně dostanou. Jo? A pokud prostě nestane nějaký masivní kolaps, který Fed asi nedovolí, ale znovu opakuji, spousta sektorů je zajímavých teď a spousta sektorů je oceněna tak, že na té premisi vlastně pokud, která předpokládá, že ta ekonomika se zotaví, tak ty firmy se pravděpodobně vrátí zpátky, takže to nejsou jenom REITy, z těch společností je řada, které prostě budou těžit, takže vždycky jde o to vybrat si ty, které chcete, nebo já to mám tak, že si vždycky vybírám ty, které chci vlastně nejenom po tom, co odezní ta krize, a nejenom teda do doby, než odezní ta krize, ale i dlouho, dlouho po tom, co odezní. A do téhle skupiny prostě REITy nepatří u mě. Jo. A tohle je fakt jako extrémně zajímavá záležitost. Jo. Určitě, já to mám to v hledáčku a sleduju, to dívám se na to, co se tam děje. Jinak jako super dotaz, děkuji za něho. To mě baví. Tak, zdravý Merdo, přidávám se dotazem na těžaře drahých kovů. V současné době bych mohly být perspektivní investicí. Newmont Corporation, jo, o tom už jsem mluvil. Prostě ano, pokud počítáte s tím, že drahé kovy půjdou nahoru, tak těžaři jsou asi fajn. Ale jak jsem říkal, já jsem do těžařů úplně nešel, já jsem šel právě do těch, to můžu ukázat, no, se kupoval Franco Nevada, to je FNV. Jo. Jo. To jsou firmy, to jsou ty royalty, z těch firm je ještě víc. Mně se líbí v tom smyslu, že oni prostě nemají na sobě to riziko toho provozu dolů, těch investic a tak dále. Oni prostě půjčí těm dolům nebo těm těžařům a potom jenom inkasují nějaké prachy z té těžby, mají nějaký kat na té těžbě. To znamená, že jsou taky jako relativně napákovaní, je to taky relativně napákované zlato, ale ten downside nebo ta rizika spojená s tou těžbou jako takovou nejsou tak velká jako u těch těžařů. Jo, oni těch dolů v podstatě financují desítky, takže když jim jeden vypadne, není to nějaký velký, tak je to docela jako ještě relativně v pohodě. A vtipné je v tom, že tyhle ty firmy byly schopny zlato docela dobře překonávat i v těch minulých letech. Vlastně, jo. Když se podíváte, tak zlato bylo v roce 2012 na tom maximu, jo, jenže protože oni furt investují, protože mají furt více dolů, tak jsou třeba už teďka mnohem výše, než byli v tom roce 2012. Takže tohle jsem kupoval já včera, v nějakých 117. Takže to totálně mi uteklo prostě, totálně mi uteklo tady tohle. Jo. Jo, ale prostě nedá se nic dělat. Jo, proto ten můj nákup nebyl moc velký a byl v podstatě, řekněme, třetinový, než co bych ve finále chtěl, jako pozici bych tam chtěl mít, ale na 100% nebo 100% bude pouze v případě, že by se ta cena znovu nějak výrazně propadla, což se může nebo nemusí stát, no, uvidíme. No, uvidíme. Sás, není to investiční doporučení, není to investiční doporučení, já vám říkám, co dělám já, jo, bacha na to. Prostě tady ten nákup, jo, prostě je úplně jinde, než kdyby byl samozřejmě, kdyby se nesoustředil pouze na akcie v tom březnu a přemýšlel trošku víc trošku šířeji. Jenže já jsem bohužel začal šířeji přemýšlet v momentě, kdy už jsem tu pozici na těch akcích měl vypracovanou, jsem se soustředil na ty indexy a ty drahé kovy mě utekly. Ale musím říct, že jsem dlouhodobě, teď z nějakého dalšího hlediska začínám být docela bullish na zlato a demonstruju to nějakým svým nákupem. Jo. A třeba u ropy a tak dále, tam prostě absolutně nevím zatím. A spíš jako jenom sleduju. Takže těžaři fajn, jo, ale jsou i jiné možnosti. Jednak jsou to ty royalty společnosti, jo, mezi další patří ještě Royal Gold, mám pocit, a ještě tam jedna. Wheaton Precious Metals taky je vlastně tou royalty společností. A nebo můžete koupit, že jo, buď to můžete u nás jít do těch sjevlíček, nebo můžete u nás taky jít do ETF-ek,
Plus určitě máme i těžaře. No. Takže těch možností, jak do těch drahýkovů jít, je opravdu hodně. Nebo můžete do fyzického zlata, samozřejmě. Nebo stříbra. Ale to teď úplně není. No. Teďka jsou docela výpadky u toho fyzického zlata stříbra. Ale znovu prosím vás, jo. Já vím, že si to říkám pořád, ale není to doporučení. Jo. Co já vím, prostě kam to půjde, nevím. Já se snažím přežít na tom trhu. Jo. Tak, dobrý den, zajímalo by mě, jak vidíte vývoj z hlediska inflace v budoucnu. To už jsem tak pína zodpověděl, takže k tomu už se vracet nebudu. Jestli má pro jednotlivce vůbec cenu spořit peníze, takhle. Nejvíc bití na té současné situace pravděpodobně budou lidi, kteří mají dluhopisy a lidi, kteří mají cash. To jsou aktiva, která teď jsou relativně dobrá během krize, ale pokud se to všechno uklidní, tak prostě tady to úplně zajímavá aktiva nejsou. Jo, takže tak, Jan se ptá. Dobře, chtěl jsem se zeptat, jestli se některé firmy, které nemají dividendy, nevyplatí koupit přes nákup call opce, pokud vím, že budu mít peníze na držení /1, třeba za rok a nechci riskovat margin, tak by, kdyby to šlo náhodou hodně proti mně, například Intel, to úplně nechápu, například Intel jsem se díval, že aktuální cena je 57,5, pokud koupím kolku, OK, za $20 na 40 strike, zaplatím $2000, jasně, takže přeplatím 2,5 dolarů, OK, a budu držet 100 kusů, pokud ta pak cena bude níže, tak to vyexpiruje, nakoupím níže, když výše, tak uplatním opci. No dobře, Jane, jo, jako samozřejmě ono to zní hezky, jak to tady máte napsané, ale no, jako OK, no, ale co když vám to vyexpiruje na těch 57 až 60, to znamená, vy na tom proděláte a pak to začne znovu růst, jo, takže vy proděláte $2000 a pak budete znovu nakupovat ten Intel, nebo ono se to jako říká hezky, že pokud to vyjde níž, tak vyexpiruje a jak vy na tom vyděláte, pokud to bude výš, tak samozřejmě, že vyděláte na té opci, máte jako páku. Jo, jako samozřejmě, můžete to zkusit takhle, můžete takhle obchodovat Intel. Jo. Samozřejmě, že to smysl asi nějaký dává, díky tomu prostě, že pokud by jste nakoupil za $2000 100 akcí a Intel by už jenom rostl, tak na tom určitě vyděláte krásné peníze a máte to v podstatě napákovanou investici. Jo. Opce jsou v podstatě jsou instrumentem, které vám umožní získat pákový efekt, v podstatě libovolný pákový efekt, jo, který je trošku dynamický v porovnání s tím, jak se ta cena vyvíjí. Ale největší problém opcí je hold ten, že tam máte nějaký čas během kterého to právo vás držíte a v momentě, kdy ten čas vyprší, tak to právo nemáte. Výhodou akcí, přímé držby akcí je prostě to, že tam nemáte žádný časový limit. Jo. Takže prostě se musíte rozmyslet mezi těmi dvěma věcmi. Já jsem opce dřív používal, teď už je moc nepoužívám a teď už přímo prostě nakupuji ty akcie, protože mně se ten časový limit prostě nelíbí. Já nechci spekulovat na nějaký časový horizont, protože já nevím, jestli by, já třeba můžu mít firmu, která se mi líbí, která je dobře oceněná, kterou chci vlastnit, ale to neznamená, že ta firma musí nutně během jednoho roku nebo půl roku nebo měsíce začít růst. Takže já nemám rád to časové omezení, ale samozřejmě, že to můžete takhle jako použít. Chtěl jsem na to nějaké zvěsti, že se chystá pár velkých investorů z Číny, USA, Arábie vstoupit do německých firm, jako je Daimler, Lufthansa a tak dále a posilit tak svůj vliv na firmu. Je to pro nás, drobné investory, dobrá zpráva nebo ne? Takhle, může se to klidně stát, může se to klidně stát, já teda jsem žádné zvěsti nečetl, ale nepřekvapilo by mě to. Jestli je to pro vás dobrá zpráva nebo ne, záleží, jaký podíl koupí, to je jedna věc. Pokud ten podíl bude malý, tak to vedení pravděpodobně bude fungovat jak nezměněně. A taky záleží, jak. No, jenže oni pravděpodobně té firmě budou chtít dát nějaký kapitál, protože ty firmy jsou momentálně v problémech, takže to pravděpodobně nebude tak, že budu kupovat na volném trhu, ale možná pokud by něco takového nastalo, tak se třeba může stát, že jednak třeba akcie prodá dluh. Může prodat preferované akcie a nebo může prodat vlastně nové akcie jako takové. Takže částečně dojde k nějakému naředění vašeho podílu jakožto akcionáře. Jo, takže
Tam pravděpodobně dojde asi k tomu, pokud by třeba ty podíly nebyly velké, že to vedení zůstane stejné, firma se bude chovat pořád stejně, strategie bude podobná a tak dále, ale vy budete částečně na ředění, jo, jako akcionáři. Což je samozřejmě špatná zpráva, ale zase dobrá zpráva z toho smyslu, že firma získá peníze a bude schopna nějak překlenout to problematické období, které tady teďka nastává díky koronaviru. Takže většinou je to dobré, většinou je to špatné, vyberte si. Kolik tady těch dotazů? Ještě docela dost, tak rychle. Ty se ta ropa nakupovat nebo prodávat. Ondro, Ondrášku, Ondrášek, nevím, jo? Můj názor na ropu znáte, měl jsem tady 10-minutový projev, ale jasný buy nebo sell z toho nevyplývá. Pro mě osobně, proto to nedělám. Převést fiatměnu do kryptoměn, ale nevím, kde teď nakoupit Bitcoin, když nám zrušila Fiobanka účet. Říkal jsem, já osobně mám zkušenosti s Bitstampem, byl jsem s nima spokojený a další vůzy úplně neznám, nemůžu hodnotit. Dobrý den, s obchodováním jsem začal cirka před 14 dny kvůli ropě se záměrem, že koupím levně a jednou draze prodám. Michale, to je skvělá strategie. Skvělá strategie, tak vám držím palce, vám to vychází. Nicméně jsem v tu dobu narazil na vaše skvělá videa, a na základě kterých mě to zvyklalo a long pozici jsem zavřel a otevřel short, Ježíš Maria, která se díky Trumpovu tweetu druhý den zavřela na Maří. Michale, to je typický jako začátečnický trade. Já jsem tam byl taky. Držím vám palce, jo, já jsem tam byl taky, takhle. Nevím, tam, ale když jsem začínal, tak jsem dělal taky jaké věci. No nic se nedá dělat a moje chyba začátečníka. Myslíte si, že VTIčko ještě v blízkých dnech podívá na po $20, nebo je teď rozmezí 20-25 ideální cena pro klidnou dlouhodobu? A jste střelec, Michale. Takhle, znovu opakuju, já nevím, kam se podívá ropa. Myslím si, že ten upside je tam značně omezený momentálně. Downside tam stále nějaký je, ale asi není tak velký jako prostě v momentě, kdy by se ten OPEC nedohodl, ale pro mě ropa je velká neznámá momentálně. Jo, takže byl jsem hodně bearish před tím OPECem, teď už nejsem tak bearish, jak jsem byl, což asi odpovídá tomu, jak se situace změnila v té produkční sféře. Ale vy jste střelec strašný, no. Doporučím vám, jako zkuste s tím trošku zpomalit a určitě margin cally nejsou fajn, jo. Takže malé pozice a hrajte si s tím zatím opatrně, ale jako fakt nevím, nevím. Můj názor na ropu jsem tady předestřel, ale že bych z toho měl dát jako jasný buy nebo sell, to určitě ne. Dobrý den, co očekáváte od výsledkové sezony v USA, jaký bude mít dopad výsledková sezona na americké trhy? Fú, to bude velká otázka, jaká bude výsledková sezona. Mě by nepřekvapilo, kdyby ta čísla byla nakonec lepší, než se očekává, jo? Že ty anglické odhady jsou vždycky horší. Ale zase jako vstupujeme do fáze, kdy modelujete na základě nulových příjmů. Jo? Takže ty čísla budou samozřejmě v porovnání s tím minulým kvartálem katastrofální. Ale ono, jako mnohem důležitější než ta samotná čísla, budou ty conference cally, které budou v kterých bude ten management mluvit o tom, co se děje v té firmě. Jo. To budou věci, které mě osobně budou zajímat absolutně nejvíc. Ne ty výsledky, ale to, co bude říkat ten management na to, jaká je momentální situace a jak je ten výhled. Jo. Tak to budou věci, které si myslím budou hýbat s těmi trhy mnohem více než ta čísla samotná. Jak se jmenovala ta stránka na analýzy akcí, které se nebo jsem zachytit? Něco. Jo, tady to máte, Seeking Alpha. Tak, hotovo. Jsem to dal všechno nakonec, super. Takže to bylo hodně o vašich dotazech, ale snad se nezlobíte, že jsem se těm trhům věnoval trochu méně, protože přece jenom ono je to pořád stejné téma, pořád se děje, nebo pořád to základní téma je stejné, prostě koronavirus, koronavirus, koronavirus. O toho se všechno ostatní odvíjí. Jo. Jak se bude otevírat ta ekonomika, jo, jak rychle, to jsou věci, které jsou naprosto klíčové a
nechci tady opakovat furt do kolečka to samé, jo, takže tak opek a potom třeba vaše dotazy. Takže tak, ode mě všechno, dámy a pánové, a ještě se pojďme podívat, to jsme se vlastně dívali na ty futures, že jo, jo, roste to, jak jinak, roste to samozřejmě. Takže ode mě všechno, dámy a pánové, vám děkuji za vaši pozornost, vaše dotazy směřujte znova pod dnešní video, připomínám taky ještě jednu věc, a to je to, že ve středu odpoledne budeme mít další povídání o trzích, já a kolega Lipovský, Vranka, možná ještě Martin Jakubec z české pobočky se přidá, takže ve středu budeme opět k dispozici, registrace možná na našich webových stránkách v sekci webináře, takže se registrujte, budeme rádi, když se stavíte a budete nám dávat vaše dotazy. Tak rovně všechno, děkuji za pozornost a mějte se hezky, naslyšenou.